Každá si vyberte nějakou melodii, třeba to byl ze Simpsonu, cokoliv znáte, a pojďte to zahoukat jako sova, prostě easy. No pokračujte. No dobře, ale děkuju moc, zvládli jste to skvěle, mějte se krásně. Dokážete poznat, co je tohle za melodii? Není to česká hymna. No, Česká hymna. Je to tak. A dokázali byste teďkon vy zahoukat nějakou melodii? Cokoliv? Jo, asi Můžeme to zkusit. Tak pojďte. 3, 4. Fakt dobrý, děkujeme moc, mějte se krásně. Dokážete poznat, co je tohle za zvuk? Piráti z Karibiku to budou. Jo. Let's go. A dokázali byste teďkon vy zahoukat nějaký song? Tak. Asi jo. Jo, dáme tam. Jo. Jo. Tak se domluvte, co to bude za song? Už máme domů. Máme domluvené. Takhle telepaticky úplně jste sehraný, jo? OK, tak jo. Pojďte na to. 3, 2, 1, teď. Nice, dobrý, jo, v pohodě, děkujeme moc, bylo to nádherný. Máme tady Guarana energy drinky pro odvážné slečny. Už se to nese? Jeden, druhý a třetí.